A jo, když dám body za zády cokoliv, můžu si vybrat, že? Ano, můžeš, ale v normálce, ne v rankedu. Já jsem byl vždycky silver a párkrát v goldu a jednou jsem byl i plat, ale tam mě dostal kamarád, který mi pomohl vyplácet. No to se nepočítá ovšem, to zapomeň. Na to zapomeň, nebyl si platina, prostě nebyl. Já jsem věčný goldák, no a taky na Rebeusy, my dva si můžeme podat roce, my si dva jsme větší veteráni v goldu. Tam je nám nejlíp, tam je jak doma, jak doma, no. A ty máš nějakou přestávu? No samozřejmě platiny jako každý rok, ale nikdy to nevíde. Budeme banovat. Tam keče chceme vzít, takže budeme banovat něco jiného. Ale co? Munda? Ne. Může být zbytečný. Ale očividně nevím, co zbanovat, ty vole. Já nevím, asi Eloy. Ty jsi na typu, jo? Jo, dá jsem si to tmáně. Ty jsi škotecký mid. Já si budu chillovat, jak tabáček. Kurva, co to se dal. Hodně. Má fajta to puši jak debil, mi to vyhovuje takhle. Pohoda. Ať to puši třeba. Je to jedno. Takhle miniona. Ale i to nevemu, že jo, nevadí. Kurva, to misu. Ej, kurva, to se posral. Hej, on mi to... To je debil. On mi to zapálí prostě, ten zmetek. On neví prostě, že se ty Ignite nestakují. Já, víš co, já budám Ignite a on si řekne, ha, tak já budu další Ignite, určitě to dá větší nebič. Ho. Je tady pěkně. Prostě on nemá damage prostě do mě, no. Já kopím prostě pár distancí a nemá do mě damage prostě. Back. My bojujeme draka, no. A. Jus. Jako nic to udělal, no. Balanc. Balanc. A tady udělám, jakože tady nejsem. Tak jdem to. A nic. Kurva se nebyl. Čus. Pum. Škoda, to tě zabít já. Nevadí. To celkem easy game to byla. Sežeru. Mám. Jsem nežranec. Aha, kurva. Takže oni se odchytí mě vždycky. Jo, no, vždycky kam zrhnu pro píče. Já když vím, nebo když takhle, když tuším, že začíná být nebezpečí, tak se začínám víc stahovat, víš právě. Ale tam většinou zůstaneš vyset naopak. No ale oni jdou vždycky po mě.
Jasně, jsi jednodušší target, že jo? Ale čekal jsem tu hru hard, jako. Tady to bych brát tak vážně, tady té divizi. Jo, fightit? Už fightit, nebo ne? Ale já jsem skoro jako mrtvej teďka. No nejsem. Nejsem mrtvej. Nebýt mrtvý. Bot top diff. Jako pěkně mi to nechytalo, já jsem nechytal jenom taky no. Snad skočilo si do 4 lidí ty vole. Ty vole, on mi to... To je zmetek. Mě to dočnul, normálně. Parkant. Uvařený maso, pleco, maso, pleco, pleco, maso, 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 pleco, pleco, maso, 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 pleco. Kurva. Hej, já jsem se nemohl! Tady to vím. Kurva nějaký krátký jazyk, ty vole, mám. To lidi jako celkem pojebal toho trendu, ty vole. Jsem myslel, jaký to je silák, ty vole, jo. Cože? Faker, what was that? Jako toho jsem úplně vymlásku jak nic, ty vole, do Trinaméra, ty vole. Kurva, moc tanků do piče! Budu žít! Já přežiju! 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 Budu žít!
Kurá se Smurf, ty vole. Ty vole, já se snažil Smurf, ty vole. Mě prostě nezabili. I když tam úplně random děl, ty vole. Masakr, ty vole.